Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si představíme novinku od vydavatelství Blackfire a tou je Star Wars The Deck Building Game. Jedná se o čistou dvojkovku, ten herní čas je zhruba nějaká půl hodinka, i když z mé zkušenosti se vám to může klidně protáhnout i na dvojnásobek a ten doporučený věk je 12+. Star Wars Deck Building vychází původně ze Star Realms, to znamená, pokud jste tu původní hru, myslím tím Star Realms, hráli, tak ve Star Wars budete jako doma, protože z 90% jsou ta pravidla úplně stejná. Je tady pár drobností a pár vychytávek, které vlastně Star Wars přináší do, řekněme, téhleté série her, protože kromě Star Realms je tady ještě Hero Realms, to znamená další hra, která je vlastně na stejném principu. A to, co tady přináší Star Wars, tak jsou vychytávky, které tu hru dělají z mého pohledu o dost zajímavější. Pokud teda hledáte nějaký úplně čistý deckbuilding, to znamená úplně to jádro toho deckbuildingu, tak tohleto by mohla být hra přímo pro vás, protože tady vlastně děláte jenom to, že zahrajete nějaké karty, které máte na ruce, spustíte ty jejich efekty, získáte nějaké zdroje, za to nakoupíte karty, které hodíte na odhazovací hromádku, jakmile vám dojde váš startovní balíček nebo ten dolizovací balíček, tak si právě zamícháte tu odhazovací hromádku, uděláte si z ní nový ten dobírací balíček, takže ty nové nakoupené karty už tam máte v něm a takhle postupně si tvoříte ten balíček a děláte ho vlastně silnější a silnější a vaším cílem v téhleté hře je porazit vašeho soupeře, co se týče životů, nebo když to řeknu takhle, kdy vlastně musíte snížit v úvozovkách jeho počet životů na nulu. Ve Star Realms to bylo tak, že tam každý hráč měl nějakých 51 životů a různými útoky jste vlastně mu ty životy ubírali. Tady je to trošku jiným způsobem, tady má každý hráč nějaké základny a vaším cílem bude zničit celkem 4. Na začátku vám ta hra sice říká, abyste hráli jenom na zničení 3, abyste se do toho trochu dostali, potom tam jsou různé módy, kdy to můžete hrát až třeba s 5 těma planetama, abyste to měli trošku zajímavější a delší tu hru, ale ten standard je prostě na 4. S tím, že ty planety mají nějaké speciální schopnosti a mají i jiný počet životů, což určuje tohleto číslo v tom fialovém kolečku. Takže záleží vždycky potom na tom hráči, který si vybírá tu novou planetu, když vy mu ji zničíte, kolik těch životů si vlastně vybere, kolik těch životů bude mít ta jeho nová planeta, protože v závislosti na nějakých efektech a schopnostech, tak je to samozřejmě různým způsobem vybalancováno. To znamená, nedá se říct, že musíte soupeři sebrat 40 nebo 50 životů, prostě musíte mu zničit 4 ty planety. Funguje to vlastně v celku jednoduše, postaví se proti sobě Rebelové a Imperium. Každý ten hráč má vlastně stejné karty do začátku, i když se vlastně jmenují jinak, to znamená je tady 7x alianční raketoplán nebo ten imperiální, 2x stormtrooper nebo postelecký voják a je tady strážce chrámu a inkvizitor, což je taková karta, která vám dává možnost si vybrat z několika efektů. Vy vlastně co uděláte, tak tady z těch karet si vytvoříte ten balíček, to znamená zamícháte si ho, vyložíte si tady z toho velkého deku, což je vlastně společný balík, ve kterém mají oba hráči ty karty, které si potom budou kupovat, tak z nich tady vyložíte nabídku s tím, že ty karty, které jsou pro vás, to znamená, když budeme brát, že my jsme Imperium, tak ty modré karty budou natočeny směrem k nám, ty červené, ty rebelské budou na druhou stranu a případně tyhle ty šedé neutrální jsou tak, aby byly dobře čitelné pro oba hráče, to znamená tím textem vždycky, aby to bylo na bok. Potom je tady ještě stupnice síly, což je vlastně taky nová mechanika, která ve Star Realms vlastně vůbec nebyla. A piloti z vnějšího okraje, což jsou vlastně karty, které jsou v každé z té verzi. Je to takový, když už nevíte, co si máte koupit, tak si můžete koupit tohle, oni vám potom dávají nějaké zdroje a případně potom tu sílu, kterou si vysvětlíme za chvilku. Tak, když si zamícháte teda ty karty, tak si vezmete 5 karet jako vaší počáteční ruku, protože vždycky na konci tahu je potřeba mít potom na ruce 5 karet a s tím, že rebelové začínají s tou silou, nebo respektive provází je síla ten na té stupnici, takže začíná potom Imperium.
Rebelové mají výhodu v té síle, Imperium má výhodu v tom, že vlastně začíná. Vy jediný, co uděláte, tak je, že zahrajete ty karty, které máte na ruce a spustíte nějaké efekty, které ty karty na sobě mají, a plus případně získáte právě nějaké zdroje, které jsou reprezentovány tady těmi kostičkami, za ty si kupujete potom karty z té nabídky a máte tady nějaké útoky, nebo se případně můžete posunout na stupnici síly, jako to má tady ta karta toho Dartha Vadera směrem k vám. V pravidlech je sice napsáno, že ty karty vlastně nemusíte hrát všechny, ale ve Star Realms to bylo tak, že jste je prostě vyložili všechny na stůl a provedli jste ty efekty, které jste vlastně jakoby chtěli, protože nemá smysl si něco nechávat na ruce, protože to, co vám zůstane na ruce na konci kola, tak stejně zahodíte, abyste si dobrali nových 5 karet. Takže by se dalo říct, že nejideálnější je vlastně vyložit všechno na stůl minimálně aspoň v těch začátcích. Potom samozřejmě v průběhu hry je dobré to možná nějakou tu kartu zahrát dříve než jinou, protože můžete interagovat nějak s protihráčem a nemusíte mu takhle s tímhle tím způsobem odhadat vlastně svou celou taktiku, ale to je zase na jiné povídání, k tomu se možná dostanu v nějakých dojmech ke konci tohohle toho videa. Každopádně, funguje to tak, že ty karty mají právě na sobě několik věcí, které vás budou zajímat. To číslo v tom žlutém kolečku je právě nákupní cena, nebo respektive to, kolik stojí, abyste si je mohli pořídit a dát si je na odhazovací hromádku k sobě, abyste potom, až budete míchat znovu ten balíček, abyste je dostali do toho deku. Potom vlastně tady na té stupnici to první s tou pistolkou, tak to znamená, kolik útoků má vlastně ta jednotka, pod tím ve druhém řádku tady může být právě nějaký ten zdroj, to znamená zase za každou kostičku s tím čísílkem vám to dává ty zdroje, za které si můžete kupovat další jednotky, a to poslední, jak jsem říkal, je ta síla, která vás posune právě na tady té stupnici. Vy jakmile tohleto všechno vyložíte, koupíte si nějaké karty, tak vždycky, když si koupíte kartu, tak do té nabídky přichází nová automaticky, nedoplňuje se to až na konci kola, ale vždycky v průběhu, a potom vlastně těmi jednotkami můžete zaútočit na několik cílů, a v tom je tady taky jedna novinka. Vy můžete útočit a budete primárně chtít útočit právě na ty planety, to znamená, tu jednotku si vždycky takhle otočíte na bok, aby bylo jasný, že už jste ji použili v tom kole. Váš soupeř si vezme tyhle ty dvě kostičky, nebo respektive těch kostiček tolik, kolik máte vy ten útok, a dá si je na tu svoji planetu jako nějaké poškození. A tímhle tím způsobem vy se vlastně snažíte mu zničit ty jednotlivé planety. Je tady ale jedna karta nebo jeden druh karet, které vlastně jsou i klasicky ve Star Realms, a to jsou právě v nějaké válečné lodě, které brání ty planety, a je nejprve nutné zničit ty válečné lodě před tím, než vlastně se pustíte do té planety. Ono vám toho ta hra vlastně ani nedovolí. Vždycky musíte nejdřív zničit ty válečné lodě a potom ty útoky můžou jít na tu planetu. Tohle to jsou jediné karty, které pokud vlastně nejsou zničený, tak zůstávají v té hře vlastně dokud nejsou zničený vaším protihráčem. To znamená, každá ta karta má zase nějaký počet životů, dává vám případně nějaké zdroje a nebo třeba i útoky klidně a má tady nějakou schopnost. To znamená, když já budu chtít zaútočit, tak nejdřív musím zaútočit právě teda na tu korvetu Hammerhead, soupeř by si na ní dal právě ty dvě zranění, a až bych někdy v dalším kole měl zase další útoky a využil bych je na to, abych zničil právě tu loď, tak potom bych až mohl útočit na tu planetu. Je tady malinký rozdíl oproti Star Realms, kde vy jste vlastně všechny útoky, které jste na těch kartách měli, tak jste si sečetli dohromady, to znamená třeba měli jste 15 a ty jste si potom rozdělili, jak jste vlastně chtěli, tady jste dali 3, tady jste dali 5 a tak dále. Tady je to uděláno tak, že vlastně každá ta jednotka musí být přiřazena k nějakému cíli. To znamená, tady se hůř, nebo není tam taková efektivita jakoby všech těch útoků, protože nesčítáte dohromady, ale vlastně každou tu jednotku přiřazujete k tomu cíli, na který ona má útočit. To znamená, úplně jednoduše řečeno, kdyby ten Stormtrooper měl tady útok 5 třeba, tak by zničil tu korvetu, ale ten jeden útok navíc by vlastně propadnul. To znamená, když budete takhle přeřazovat klidně víc jednotek k nějaké válečné lodi nebo kamkoliv jinam, tak ty, co vám zbývají, ty, co přebývají, tak se nepřenáší nikam dál. To znamená, vždycky ta jednotka musí být přiřazena k tomu cíli. Ono je to i jakoby logičtější a z nějaké příběhovosti je to prostě, no zkrátka logičtější. Ale tou nejzajímavější věcí, která tady je, tak je, že vy můžete útočit na karty, které nejsou vaše. Protože logicky vy si nemůžete kupovat rebelské karty, pokud jste Imperium, vy si můžete kupovat ty své modré, případně ty neutrální. A ty červené, na ty můžete útočit, protože jste si asi všimli, že ten text, ten hlavní vlastně je natočen na toho vašeho protihráče, ale odměna, která tady je, tak je natočena na vás, aby vy jste
věděli, co můžete případně získat, pokud tu kartu zničíte. To znamená, pokud jí dáte nějaký počet zranění, který je tady v tom šedém nebo černém kolečku. To znamená, vy ten útok můžete nasměrovat klidně na nějakou z těch karet a jako odměnu právě získáte třeba nějaké zdroje, nebo se posunete ten na stupnici síly, a nebo, a to je možná nejdůležitější, na spoustě těch karet je efekt, že si můžete odhodit karty z ruky nebo z odazovacího balíčku úplně pryč ze hry. Protože v průběhu hry, jak si budete kupovat karty, tak ten balíček budete mít, vám bude prostě nabobtnávat. A vy samozřejmě budete chtít se zbavovat z těch počátečních karet, protože vám akorát zbytečně budou plevelit ruku, nebo třeba i klidně karet, které jste si koupili na začátku a nehodí se vám do té vaší strategie. A pomocí právě tady těch odměn na těch kartách, které ničíte z té nabídky, tak si můžete zase ten balíček stenčovat a vykrystalizovat tak to nejdůležitější, co v něm chcete zachovat. Tyhle ty cíle musíte zničit jakoby najednou, to znamená, nedávají se na ně žádné kostičky poškození, pokud zkrátka nedáte takový damage, jako je odolnost té karty, tak ji nemáte šanci zničit, protože, jak jsem říkal, žádné kostičky tam nejdou, jako to je třeba na ty planety nebo na ty válečné lodě, to znamená, tohle to je jediná karta, kterou musíte jakoby jednorázově zničit. Ať už jednou, dvouma, třema kartama, to je jedno, ale nemůžete na ní prostě dávat ty kostičky toho poškození. Což je mimochodem, tohle je věc, to se k tomu dostanu ještě v těch dojmech, která tu hru posouvá úplně na jinou úroveň, než je Star Realms. Tak jakmile vy vlastně dohrajete to svoje kolo, tak všechny ty karty, které jste zahráli a nejsou to ty válečné lodě, tak jdou právě na odazovací hromádku. Na konci kola si zase líznete tak, abyste měli pět karet, aby s vámi třeba nějak mohl interagovat protihráč. Vy sice nehrajete žádné karty v jeho tahu, ale on vám může třeba nějaké zahazovat. No a jakmile dohraje on, tak zase jste na řadě vy. A takhle hrajete až do té doby, jak jsem říkal, než zničíte čtyři planety vašemu protihráči. Ještě se na chvilku zastavím u té stupnice tady té síly, protože pokud máte tu kostičku, pokud je ta kostička tady v tom rámečku přímo u toho vašeho loga, tak na začátku kola získáváte ještě vždycky jeden zdroj navíc. To znamená, tady ta přetahovaná na té stupnice síly je dost zajímavá a občas ten jeden zdroj může dost pomoct. Ale co je hlavní, tak to je to, že spousta karet se odkazuje na to, když vás provází síla, to znamená, když máte právě kostičku na jednom z těch svých tří políček tady, tak ta karta může udělat mnohem zajímavější a mnohem silnější efekt. A víc to ovlivňuje ty karty těch rebelů, protože z mýho pohledu je to tak, že oni mají ty karty více takové na to kombení a hodně interagují s tou sílou, kdy ten efekt se o hodně změní, až bych řekl třeba o 50, o 100% zlepší, a budete hodně chtít, abyste vlastně si tu sílu udrželi, pokud samozřejmě hrajete za ty rebely. Tohle to by bylo nějaké jakoby představení toho, jak se to hraje, nehledejte v tom žádné složitosti, je to takový ten opravdu ryzí, čistý deck building, který ve vás může vyvolat pocit toho, že za všechno, co se v té hře stane, vlastně můžete vy, nebo jste odpovědný vy. To znamená, pokud jste vyhráli, můžete mít dobrý pocit z toho, že vlastně vy jste ten, kdo si správně poskládá ten balíček, a naopak, když prohrajete, tak můžete vinit jenom sami sebe. Samozřejmě v téhle té hře je určitá nějaká náhoda a to se dostaneme asi, nebo dostáváme se pomalu k nějakým těm mým dojmům, protože dost záleží na tom, jaké ty karty vy tady máte na začátku a podle toho se vám bude už od startu rozvíjet nějaká ta strategie. Protože ve Star Realms jste měli, mám pocit, pět druhů karet nebo pět barev a vy jste se vždycky snažili nakombinovat ten balíček z jedné nebo ze dvou, protože ty karty napříč těma barvama mezi sebou jakoby moc neinteragovaly, nebyla tam žádná spojitost a spíš jste chtěli mít ten monobalíček anebo případně z těch dvou barev. Tady máte vždycky jednu tu barvu, ale ne každá karta se vám bude hodit do toho balíčku pro tu vaší strategii do té dané hry. To znamená, úplně jednoduchý příklad je tady Darth Vader, který se zdá jako velmi silná karta, útok 6, dávám to dvě síly, případně pokud vás provází síla, tak se jeho útok zvyšuje až na 10, tady má vlastně plus 4. Ale ne vždycky tuhle tu kartu vy budete chtít, protože občas zkrátka budete mít ten gameplay a tu strategii nastavenou trošku jinak. To znamená, ačkoliv tady není spousta barev jako ve Star Realms, tak i tak ty karty jsou designované tak, abyste mohli hrát jinými způsoby. Což byla mimochodem jedna z věcí, které jsem se trošku bál. Říkal jsem si, že bude jedno, jakou kartu budete tady kupovat, protože vlastně všechny budou tak nějak spolu souznit. Což ale tak úplně není. Samozřejmě neznamená to, že každé to kolo musíte utratit všechny ty zdroje. Oni vám teda vždycky propadnou na konci kola samozřejmě. Ale jak ta hra bude
probíhat dál a dál, tak samozřejmě už nebudete chtít si ten balíček plevelit víc a víc, když už budete mít nějakou vykrystalizovanou synergii nebo tu vykrystalizovanou strategii, tak vlastně si nebudete chtít plevelit ty karty a záleží vlastně všechno jenom na vás, jak si to poskládáte a jaké ty karty tam vlastně chcete nakoupit. To znamená, nemusíte kupovat klidně žádné, kdybyste měli 10 zdrojů. Když porovnám to Imperium s těmi rebely, tak je tam několik zásadních rozdílů. Za Imperium budete mít trošku zajímavější a lepší právě ty lodě, které chrání ty planety. Zároveň máte několik karet, které jsou opravdu silné, co se týče toho útoku. A potom je tam spousta karet, které zase interagují nějak s kartami tady v tom balíčku, kde je třeba odhazují, nebo můžete odhazovat i karty tady odsud například a dostáváte za to potom nějaké další a další bonusy. Horší je to potom už tady na té stupnici síly, kdy oproti kartám rebelům tady nemáte zase tolik těch možností, jak se posouvat k sobě a záleží potom hodně na taktice a případně i na těch neutrálních kartách, které tady samozřejmě jsou zastoupené, tak jak vy si to poskládáte. Ale co se týče té síly, tak z mého pocitu, a těch her jsme odehráli teďka za posledních pár dní opravdu dost, tak je, že ty rebelové s tou sílou ne, nakládají trochu lépe, ale lépe ji získávají, lépe si ji udržují. Na druhou stranu, zase u rebelů je trošku problém v tom, že zbavovat se těch karet, které nechcete v tom balíčku, je trošku složitější, protože sami rebelové mají na těch kartách, u těch odměn, tak mají právě tu možnost, že váš soupeř, když vám zničí tu kartu, když hrajete za rebely, tak že si může vyhazovat ty karty z toho balíčku. Na těch modrých, imperiálních, tam toho zase tolik není. To znamená, rebelové musí více interagovat právě s těmi neutrálními kartami, které dost často mají právě efekt na to, abyste si mohli nějak stenčovat ten balíček. To znamená, tohle je jeden velký rozdíl. Zároveň nejsou tak silné, ale pokud se vám podaří poskládat ten balíček tím nejideálnějším způsobem, tak z toho vytěžíte opravdu maximum. Krásný příklad je tady třeba Han Solo a Millennium Falcon, protože když tyhle ty dvě karty dostanete spolu do hry, tak získáte obrovskou výhodu skoro až jakoby dalšího tahu navíc, které vám tyhle ty karty poskytnou. Kromě toho, že dohromady mají obrovský útok, tak Han Solo vám říká, že se vezmete kartu z balíčku, což samo o sobě je prostě super schopnost, ale pokud máte ve hře i Millennium Falcon, tak si vezmete hned dvě ty karty, což je už úplně insane. Zároveň Millennium Falcon vám říká, že ze své odhazovací hromádky si můžete vzít unikátní kartu do ruky. Unikátní jsou tady ty s těma hvězdičkama. To znamená, i kdybyste v průběhu té hry zahráli Sola dřív než to Millennium Falcon, tak díky tomu Milleniu si toho Han Sola můžete zase vzít z té odhazovací hromádky. Ale vidíte, že třeba Han Solo za 5 má útok jenom za 3, když to tady srovnáme s AT&T, tak to má útok 6 samo o sobě a také to má vlastně ten prolizovací efekt, kdy tady zase vám to dává vojáka z odhazovací hromádky. Takže to jsou takové nějaké drobnosti a rozdíly, s tím, že samozřejmě nechybí tady nějaké ikonické postavy jako Jabba Hutt nebo princezna Leia, ale spoustu jich tady zase není. To znamená, můžeme se s největší pravděpodobností těšit i na nějaká další rozšíření, protože kromě toho, že FFG to takhle dělá se spoustou svých her, kdy vlastně vydá ten základ, který je dobrý a potom k tomu sype další rozšíření, tak i Star Realms jako původní hra, tak má několik těch rozšíření a právě díky tomu, nebo kvůli tomu, že tady není spousta postav od třeba Maula přes Jodu až, já nevím, po Asoku, když to vezmeme i z těch nových, tak si myslím, že tyhle ty postavy určitě FFG bude chtít dostat do té hry, to znamená nějaké to rozšíření si myslím, že je skoro tutovka. Abych to nějak ještě zhodnotil, nebo spíš řekl ještě, co mě na té hře se trošku nelíbí, tak jsou tyhle ty kostičky, to mně přijde absolutně zbytečný, vy vlastně si berete, abyste si nemuseli v hlavě pamatovat, kolik těch zdrojů máte, ale spíše je jakoby jednodušší zahrát ty karty, které mají ty zdroje a chcete jakoby utratit a ten zbytek tam dáte zase až postupně, protože takhle děláte jenom to, že si vezmete ty kostičky a hodíte je zpátky, protože si koupíte prostě nějakou kartu. Tím, že se neuchovávají dál a dál, tak tahle
tyhle ty žluté kostky jsou fakt úplně k ničemu. Ty růžový potom samozřejmě mají svoje využití, kdy si dáváte to zranění, ale zas na druhou stranu je trošku voprus počítat, když má planeta třeba 16 životů nebo 16 těch poškození potřebujete dát, abyste ji zničili a máte tam na tom nasypáno třeba 12 kostiček, tak je to otrava furt to počítat. Spíš by se mi líbilo a vlastně asi to taky udělám. Vezmu nějakou kostku 20 stinků z Magicu, kterou tady ještě doma mám a vlastně budem to dávat na to a budem jenom přetáčet, protože to je přece jenom trošičku snažší než ty kostičky, ale možná je to jenom můj pocit. Samozřejmě asi jste si všimli, že ty karty jsou v obalech, protože v nějakých obchodech byste měli mít šanci získat nějaké promo obaly. Jsou fakt pěkný, nejsou teda úplně nejpevnější, ale je to produkt zadarmo, takže vlastně těžko si na to stěžovat, ale samozřejmě potom i na to hraní, na to míchání, to pro vás bude příjemnější, protože samozřejmě karetní hra, která je z 50% o nějakém míchání a pořád osahávání těch karet, tak se vám zanedlouho poničí. To znamená, pokud tohle hru zvažujete a nedostanete se tady k těm obalům, tak i tak bych ji obalil. A to jsem člověk, který hry většinou neobaluje, protože mu to přijde zbytečný, ale u čistě karetních her to vždycky dává smysl. Ještě jedna drobnost na závěr. Pokud jste zkušený deckbuilder, tak vám tahle hra dokáže ten wow efekt, nebo já jsem to tak měl, ho podržíte třeba u nějakých 8-10 her, kdy vlastně zjišťujete, že je tam několik právě těch možností, jak hrát, kudy se vydat, jakou strategii využít. Zjistíte, že právě třeba Dartha Vadera vždycky nepotřebujete, nebo ani tu princeznu Leju a tak dále. A to je jedna z věcí, která mě přišla fakt zajímavá a držela mi ten wow efekt docela dlouho, ale tím, že vlastně už mám za sebou taky nějaké deckbuildingy, magicky a tak dále, tak tenhle ten efekt nějaké té unikátnosti tak u mě nevydržel zase tak dlouho. Na druhou stranu, pokud vlastně deckbuilding úplně tak často nehrajete, to znamená, nesjíždíte každý týden Dominion, nebo nechodíte hrát Magicy, nestavíte balíky a tak dále, tak věřím tomu, že ten wow efekt z té hry, z toho skládání toho balíčku a tak, vám klidně na nějakých 20-30 her úplně v klidu vydrží, protože než odhalíte všechny ty strategie, tak to nějaký ten čas zabere a pokud právě nejste ten zkušený deckbuilder, tak asi na první dobrou třeba neuvidíte některé věci, které někdo, kdo hraje často Magicy nebo právě Dominion, už tam vidí jenom podle toho, když si tu kartu přečte. Jinak musím říct, že s touhletou hrou jsem fakt spokojený. Těším se na další rozšíření, jak jsem říkal, hráli jsme ji za poslední dny opravdu nespočetněkrát a myslím si, že tohle bude jedna z nejhranějších her tohle roku u nás, protože já úplně miluju tyhle ty jakoby čistý, v jádru čistý hry, to znamená, nejsou tam žádné složitosti. A navíc, ať už to bylo u Star Realms nebo právě tady u toho Star Wars deckbuildingu, to vyvolává ten skvělý pocit, o kterém jsem se zmiňoval už před chvílí, a to ten, že vlastně máte pocit, že všechno máte ve svých rukou. Ještě abych zmínil jednu věc, která mě přišla taky zajímavá, protože je vidět, že nad tou hrou se někdo zamýšlel. A to je ta, že když vlastně vy ty karty těch vašich protihráčů nebo toho vašeho protihráče vlastně ničíte, získáváte za to ty odměny a dáváte vlastně na odhazovací balíček tady té, nebo na odhazovací hromádku tady toho balíčku, tak ale někoho chytrého napadlo to, že by se to mohlo zvrhnout na to, že budete ničit jenom ty karty v tom středu a jakmile zničíte soupeřovi ty nejdůležitější, tak potom se vrhnete na něj. A kvůli tomu je tady několik karet, které zase interagují právě s tou odhazovací hromádkou tady toho dobíracího balíčku nebo toho balíčku pro ty všechny hráče, kde jsou ty všechny karty. A díky třeba tady tomu sběrači máte šanci získat tu kartu zpátky, i když vám ji váš protihráč zničil, což je teda naprosto geniální. A musím říct, že mě to na začátku ani nenapadlo, že by to teoreticky mohl být problém, ale vlastně kolikrát vám tahle ta karta docela zachrání krk, protože určitě se dostanete do situace, kdy vám soupeř zničí kartu, která je do té vaší strategie sedne jak
něco na hrnec, nebudeme říkat to slovo. A díky tady tomu sběrači vlastně dostanete zpátky, což je naprosto geniální. A jsem fakt rád, že nad tou hrou někdo přemýšlel a že zrovna tady ten typ karet tam je, když už vlastně můžete ničit i karty, které ještě nemá ten váš protihráč u sebe, což je naprosto skvělý. Tak jo, už teď je to delší, než jsem vlastně myslel, že to bude. Tohle to bylo představení na Star Wars Deck Building Game. Je to samozřejmě trošku dražší hra než Star Realms, ale je to dáno pravděpodobně tou licencí, je to dáno i tou, ta krabice vypadá líp než u Star Realms, kde jste měli jenom tu malinkou krabičku s těma kartama. Tady máte aspoň nějaký insert, ale převážně asi to bude tím, že, nebo ta hra je dražší z toho důvodu, že tady máte vlastně tu licenci. Tak jo, budu moc rád za like, za odběr, případně když podpoříte deskárnu na Patreonu nebo členstvím na YouTube a určitě mi dejte vědět do komentů, jestli se chystáte si Star Wars Deck Building Game pořídit. Mějte se hezky a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!